Okay, hello comrades. Thank you for the invitation. So I'm going to talk about Greece. I want to start with the electoral win of Syriza. It sure was a historical victory for the left in Greece. I mean, you can imagine, it was the first time after the end of the Second World War in all across Europe that a party which comes out from the communist movement comes in office. So that was a historical victory. Tak já vám velmi děkuji za pozvání. Já budu mluvit o situaci v Řecku. Začnu vítězstvím Syrizy, které bylo opravdu historickým vítězstvím levice, poněvadž poprvé od druhé světové války vyhrálo radikální komunistické hnutí, které se dostalo k vládě. And I have to tell you that this win actually spread a wave of fear to the ruling class, not just in Greece, but all across Europe, because the main thing that they say is what will happen if this scenario takes place in other European countries like Spain or Portugal, and I think their fears start to come true. Toto vítězství samozřejmě zbudilo strach u vládnoucí třídy, která se teďka ptá, co se bude dít dál, pokud se podobné věci budou opakovat v zemích, jako je Španělsko nebo Portugalsko. So to give you a picture of the results, Syriza took the 37% of the votes, the new Democrats, the Tories took the around 20%. The Social Democrats, PASOK, took 4%, and I would like to notice that in the 2009 elections, the Social Democrats took 44%. The Communists took 5%, and Golden Dawn, I think, 6%. V těchto volbách tedy Syriza získala 37,5%. Nea Demokratia, konzervativní strana, dostala 20%. PASOK získal 4%, ale zde je potřeba podotknout, že ve volbách v roce 2009 to bylo 44% versus tedy tato 4% v těchto volbách. Komunisté dostali 5% a Zvaný Úsvit, neofašistická strana, myslím, dostala 6%. Okay, the way that people voted was polarized. If you see the results in working class areas like Piraeus or the west of Athens, the share of all left parties, and I mean Syriza, the communists and Andarsia, is higher than the 50%. Pokud se podíváte do dělnických částí Řecka, jako je třeba Piraeus, tak tam strany levice, jako je Antarsia, komunistická strana a Syriza, dostali přes 50%. So we have to see, how did we get to these results? Is it something that is opportunistic? I mean, that's a very common argument the right-wing has and the ruling class. They were arguing for the last 3 years after the elections in 2012, when Syriza was in the opposition, that this will pass. People will go back to the old parties they know. Musíme se tady zeptat, jak jsme se dostali do tohoto stavu. Je tady otázka, jestli jde o oportunismus, což tam například předhazuje pravice. Ty poslední 3 roky po volbách v roce 2012 se říkalo, že se tady jedná jenom o nějakou vlnu, která pomine. So the answer is no. There's nothing opportunistic to this shift, this huge shift to the left, this huge radicalization. Because it has its roots to the working class resistance that developed the past 5 years. So it is actually rooted to the experiences, the fights against austerity politics and the memorandum.
Odpovědí na tu otázku, jestli jde o oportunismus, je ne. Tento stav má, toto hnutí má svou oporu v dělnickém prostředí. Jedná se tady o zkušenost z minulých bojů, která se takto projevuje. During the last 5 years, we had 32 general days of 32 days of general strike in Greece. And the last 2 years, we had moved from one day strikes to many day strikes in certain working places. I would like to give you an example, but. 5 years. Během posledních let jsme měli dohromady 32 dní generálních stávek. Ta situace během posledních let je taková, že ty stávky se prodlužují, netrvají jenom jeden den, ale i více. So when the previous government, the coalition government of the Tories, the Social Democrats, and a part of the left, democratic left, it's actually center left, announced the shutdown of the national broadcast channel. Tedy ta minulá koalice konzervativní strany a demokratie a sociální demokracie a jedné středové levicové strany oznámila uzavření vysílací rozhlasu a televize jednoduše. Okay, the workers there occupied the central building of the channel and started to run it themselves. They say we won't allow you to shut us down. And they started producing their own program for 10 months. Ale protestující na to reagovali okupací tedy rozhlasu a televize a rozhodli se, že je budou řídit sami a tato okupace trvala 10 měsíců. So in addition to those economic fights, we had political fights. And mainly against racism and the fascist threat. Tedy kromě těchto sociálních bojů jsme také měli politické boje a to především proti rasismu a fašistické hrozbě. When a member of Golden Dawn killed Pavlos Fissas in 2013, the response of the movement was to call an anti-fascist strike. So tens of thousands took to the streets that day, and you know that's a very positive change in the way that workers started to organize their response. I mean, they knew that strikes aren't just for economic issues. We can use the strikes to answer political issues, as was a murder of. One guy from the fascists. Okay, yes, of course. A v době, kdy jeden ze členů právě toho fašistického zlatého úsvitu zabil. Pavlose Fissase. Tedy tento člen toho Zlatého úsvitu, zabil Pavlose Fissase, tak jsme byli potom svědky velké antifašistické stávky, což je velmi pozitivní změna, protože pracující teďka začínají chápat, že stávky nejsou jenom kvůli sociálním požadavkům, ale mohou se právě orientovat takto politicky. So in the end of 2014, the narrative of the right wing falls apart. They said that austerity would manage to put an end to memorandum, and all the sacrifices started to pay off. Od roku 2014 tedy začíná rozpadat tento narrativ pravice, která tvrdila, že
evropské memorandum a všechny ty úspory se začínají vyplácet. They said that there was they said that the economy was recovering and now we will be able to start giving to lose austerity, to make austerity a past. But actually, a global panic in the markets in autumn of 2014 made this impossible. So it was actually the end of the previous coalition government. Tedy pravice tvrdila, že přichází ekonomické oživení a tedy díky tomu budou postupně moci skončit tato úsporná opatření austerity. Ovšem, potom co v roce 2014 na podzim vypukla panika na globálních ekonomických krizích, trzích, tak tento narrativ se rozpadá a byl to taky konec té minulé volební koalice. So to give you a picture of what we say, 5 years of austerity means that the unemployment is still at 27%. It's around 1 million people don't have any job. The debt is at the same level, 170% of the GDP. Public health, public education, the pension system are actually falling apart due to the underfinancing, because they are all of these sections are underfinanced. Jak to tedy vypadá za posledních 5 let, je 27% nezaměstnanost v Řecku, což znamená 1 milion lidí. Dluh je na úrovni 170% hrubého domácího produktu a veřejné služby jako zdravotnictví, důchody a tak dále se zkrátka rozpadají, protože jsou na prostu podfinancované. I have to underline that the shift to the left, the radicalization of people wasn't an automatic process. I mean, it isn't just a result of the crisis and because the government did all those cuts on the salaries and all of that. Not just the result. No. It's not just the result of that. Jak tedy probíhal tento proces radikalizace směrem doleva? Nejedná se tady o automatický proces a není to výsledek pouze krize a škrtů a tak dále. If that was the case, we could have a French scenario, where the rage against the two big parties shifted to the right. Pokud by to tak bylo, tak bychom tady měli co dočinit s jakýmsi francouzským scénářem, kdy lidé by byli naštvaní na dvě velké strany a posouvali by se doprava. But because the left in Greece and especially the anti-capitalist left organized and gave answers to the try of the ruling class to scapegoat the immigrants, and we never underestimated the fascist threat, the shift turned to the left and not to the right. Ale právě protože radikální levicové skupiny se postavily právě proti obviňování imigrantů a velmi vážně vzali fašistickou hrozbu, takže tady máme co dočinit s jiným posunem, musím doleva. So the topic of our talk today is Syriza Podemos Venceremos. In Greece, when Syriza took the office, some left groups made it Syriza Kamenos Venceremos. Kamenos is the name of the Minister of Defense. He comes from a right-wing party, actually, a split for the Tories. And I'm saying that because this indicates the main politics of Syriza now.
And today Syriza. To téma dnešní naší diskuze je Syriza Podemos Venceremos, ale po těchto posledních volbách v Řecku někteří členové radikální levice to změnili na Syriza Kamenos Venceremos. Kamenos to je současný ministr obrany, který je členem té samé nezávislí Řekové, což je odštěpek z Nea Demokratia a té konzervativní strany. So today Syriza has a strategy, as Alexis Tsipras says it, of an honest compromise with the institutions. Jak říká Alexis Tsipras, tak politika vládní koalice je politikou upřímného. Upřímného kompromisu s institucemi. And when we say institutions, we mean the Troika, the European Central Bank, and the IMF. That's them. And European Commission. Když říkáme tedy instituce pod tímto označením, se myslí Troika. Instituce Trojky, tedy Mezinárodní měnový fond, Evropská centrální banka a Evropská komise. The strategy of honest compromises actually led to the agreement of the 20th of February, I don't know if you heard about it, which was a very big compromise. It opened a new cycle of austerity. A tedy tato strategie kompromisu s institucemi vedla ke kompromisu z 20. února, možná jste o tom slyšeli, což byl tedy byl. Tento kompromis tedy roztočil jenom další kolo politiky úspor austerity. And that because they have to repay parts of the debt. And there's no financial help from the European Central Bank, so the government has to raise the money by imposing cuts. I will give you an example. Doctors, for example, haven't been paid for the last 5 months about for overtime work. Over 5 months. Tedy tyto kompromisy znamenají škrty v situaci, kdy nepřichází žádná pomoc Evropské centrální banky, takže vláda Řecko musí dát sama úsporné opatření škrtat. A můžu vám dát příklad například v případě lékařů, těm nebyly vypláceny platy během posledních 5 měsíců. Government argues that all these are temporary, but actually workers are insisting that their demands shall be met. Vláda tvrdí, že tato opatření jsou dočasná, ale pracující požadují, aby jejich požadavky byly splněny. Last week, even the Central Committee of Syriza agreed to have surpluses in the Greek budget to keep servicing the debt. And that means actually that more cuts are coming and privatizations. Minulý týden Syriza souhlasila s tím, že bude mít přebytky na rozpočtu, tak aby mohla splácet, tak aby mohla obsluhovat svůj dluh, což tedy znamená, že jenom přijdou další škrty. So we are at a very crucial point. We know that Syriza is under a double pressure. On the one hand is the institutions, the right wing, the ruling class. After the election of Syriza, they are always using the media to say if we don't pay for the debt, there will be a big catastrophe.
Syriza je tedy pod dvojím tlakem. Z jedné strany to jsou instituce a pravicové strany, nebo jednoduše pravicové síly, které například skrze média říkají, pokud nebudeme splácet tento dluh, tak nastane nějaká obrovská katastrofa. And on the other hand, Syriza is pressed by the demands of the working class. A na druhé straně na Syrizu tlačí levice ze strany pracujících. The main thing now is the reaction of the left to the Syriza. Hlavní téma tam je teďka reakce na reakce levice na Syrizu. And I think Darcia, the anti-capitalist left, can play a key role to that. A já si myslím, že právě Antarsia, koalice radikální levice, v tomto může hrát klíčovou roli. In two ways. First, with its alternative program. Dvěmi způsoby. Za prvé svým alternativním programem. We say that we should cancel the debt, exit the EU, and nationalize big sections of economy and impose workers' control. Tedy my říkáme, že bychom měli zrušit dluh, vystoupit z Evropské unie a znárodnit klíčový průmysl. These are realistic steps. I'm saying that because you can't raise the salaries or you can't take back all these people that were fired from their works if you keep paying for the debt. It's either you pay for the debt or you meet with the demands of all the people that were fighting for the last years. It's either you bail out the banks or you cut from the public health, the public education. I mean, it's either the one, either the other way. Já si myslím, že tohle je realistický scénář, protože nemůžete vyhovovat požadavkům pracujících, pokud právě nezrušíte tato úsporná opatření a škrty, které budete zachraňovat banky a nebo vyhovovat požadavkům pracujících. So Syriza is a reformist party and we know that they have on mind that they could actually do something like the Social Democrats did in the 80s. Have a moderate program, give some benefits to the working class, but at the same time give some benefits and keep paying for the debt and all of this. But you know, because the crisis is so tremendous, you can't have a moderate way out of this. Program Syrizy je reformistický. Je to jako program sociální demokracie v 80. letech, která tedy dělala určité benefity pracujícím, ale zároveň dělala úsporné opatření a tak dále. Tato krize je natolik rozsáhlá, že taková reformistická cesta teďka není možná. The second thing that Andarcia can do is the initiatives in the working class movement, and these have to be with the cooperation with rank and file workers of Syriza. The rank and file workers. Rank and file workers. A tedy druhá věc, kterou Syriza dělá, jsou iniciativy mezi pracujícími a snaží se organizovat ty základové zaměstnance. Actually in Greece there are two parties that are to the left of Syriza, the communists and Andarcia. The communists, though they have a big strength in the unions, are unable to mobilize the rank and file Syriza workers. Hmm.
jsou dvě strany nalevo od Syrizy, a to jsou řečtí komunisté a právě Antar Sija. Ovšem řečtí komunisté jsou, nejsou schopni mobilizovat právě tyto základové zaměstnance. The main reason that they can't do that is because they have a sectarian politics towards Syriza people. Hlavní důvodem, proč toho právě komunisté nejsou schopni, tak je to, že prosazují, dělají sektářskou politiku vůči lidem ze Syrizy. They keep saying that everyone that voted for Syriza are sellouts. Říkají, že kdokoliv, kdo hlasoval pro Syrizu, je, dejme tomu, takřka zrádce. So, Antar Sija has the duty to cooperate with these people and build, as we say it in Greece, the anti-capitalist working opposition to Syriza. Antar Sija tedy říká, že tyto levicové síly musí že Antar Sija tedy tvrdí, že že musí spolupracovat tato levicová opozice pracujících vůči Syrize. So we understand that this is crucial, comrades, because we don't want for the people to get disappointed when they see Syriza to compromise. There's a big threat that these people will go to the right and not to the left. Říkáme, že je velmi důležité, aby lidi nepropadli zklamání, protože tady by potom mohl nastat právě zklamání ze Syrizy. By mohl z tohoto zklamání by mohl vyrůstat posun těchto lidí právě doprava. So in the last month we had two big events. First one was a 24-hour strike in the ports by the workers there against privatization that Syriza announced. Během posledních dvou týdnů jsme měli, během posledních týdnů jsme měli dvě velké události. Jedna z nich byla 24-hodinová stávka přístavek proti privatizacím, které oznámila Syriza. And I have to tell you, all of them voted for Syriza in the last elections. Já vám musím říct, většina nebo všichni z těchto lidí hlasovali pro Syrizu v posledních volbách. So Antar Sija now starts a campaign against the privatization of the ports, and another big campaign that we run now is on the trial of Golden Dome. Tedy Syriza rozjíždí tuto kampaň proti privatizacím a druhá věc, kterou děláme, je kampaň k soudu nad Zlatým úsvitem. So on the 20th of April, when the trial of Golden Dome started, it started with a 4-hour general strike in public sector. Tedy když 20. dubna tohoto roku začal ten soud se Zlatým úsvitem, tak byla vyhlášena 4-hodinová generální stávka. 5,000 people were demonstrating outside the court. Na 5,000 lidí demonstrovalo před soudy. The unions, Antar Sija, the communists, Syriza were there. Byly tam odbory, komunisté, Antar Sija, Syriza. So, that's the picture now in Greece. We know that now the government is about to sign a new memorandum. It's a big fight, but we hope that if we put more strength to the anti-capitalist left and work with the running file Syriza workers, we will be able to rise the
self-confidence of the class, so that the left government is just the first step to a whole process getting rid of the system. So. Mm-hmm. Tak to tedy vypadá situace v Řecku. bude to velký boj, je potřeba tedy odezvat tyto běžné základové pracující. Je potřeba zvyšovat jejich sebevědomí. A to, že teďka levice u vlády je jenom první krok k překonání systému.